U Pardubic teď tak trochu ještě zůstanem, ale budeme se věnovat Richardovi Páníkovi, o kterém se teď toho hodně namluvilo. Protože on vlastně na ledě Třince v pátek dával 2 góly. Na tom by nebylo nic špatného, ale on se rozhodl, že bude slavit tyhle své úspěchy pod kotlem. A musíme zmínit, že právě z Třince byl do Pardubic letos vytradovaný. Tohle to udělal vlastně před kulisama svého bývalého klubu. A musíme vlastně ještě zmínit, že v roce 2009 on tam hrál za Ačko, hrál tam i za juniorku, hrál tam za dorost, udělal tam vlastně první kroky do velkého hokeje. A teď je pod obrovskou palbou kritiky, nešťastně se to ještě potkalo s tou zlomeninou nohy u Jakuba Jeřábka. Tak máš pocit, že ta kritika teď na hlavu Richarda Páníka je oprávněná, Michale? Tak já bych se přiznal, tak jsem to teď viděl poprvé. Já jsem to zaznamenal jenom v souvislosti s tím zraněním Kuby Jeřábka. Já nevím, no tak na jednu stranu jako to dokážu pochopit, protože ten hokej je plný emocí, každý sport, člověk je rád, že dá góla, ale tak si musí člověk asi uvědomit, kde je a oslavit to, jako můžu zvednout ruku. Já nevím, já na jednu stranu na tom nevidím nic špatného, asi se to sešlo tak, že zrovna padnul gól pod tím jejich kotlem a on se tak rozhodl. Já toho kluka neznám. Nějak bych ho za to nesoudil.